Zdravím všechny kafťáky a makrafičky, vidíte u dalšího videa, tentokrát je to opět ukázka snapshotu, tentokrát je to snapshot 13v02b, je to samozřejmě druhá verze tohohle updateu, nebo snapshotu, pokud chcete. Nebudeme zdržovat, jdeme na to. Na začátek samozřejmě tři tradiční upozornění, jednak je to snapshot, takže jakékoliv změny nebo bloky nebo cokoliv podobného je v tomto snapshotu, nemusí být ve finální verzi vůbec použito nebo změněno. Další upozornění, ani já nejsem bůh, ani robot, takže můžu se splíst, můžu zaplnout a tak podobně, v tomto případě určitě směřujte vaše připomínky do komentáří, nebo to prostě omluvte. A třetí verze, třetí upozornění čerpám samozřejmě z videí ostatních zahraničních let's playerů, takže můžu se ty informace a ten styl toho pojetí podobat například Captainovi, Sparklezovi nebo Antvenovi. Nebudeme zdržovat, jdeme tedy na to, rovnou se vrhneme na první změnu, kterou pojalo pojmenovávání itemů. Tentokrát jsme dostali možnost vlastně v těch kovadlinách pojmenovat jakékoliv itemy, nebo jakékoliv ty určené. Takže například pet si můžeme přejmenovat, jak chceme. Například si to můžeme přejmenovat na majetek housec. A v podstatě, ano, ta truhla se tak bude jmenovat a co je velice důležité, tak samozřejmě jednak vidíte, ta truhla se opravdu tak jmenuje, takže tady dole vlastně vidíte název toho itemu, jak to tam skáče. A samozřejmě, když ji takhle položíme a potom se do ní podíváme, tak tady nahoře právě vidíme název oné věci, takže může to být napsáno například opravdu cokoliv, je to opravdu na vás. Stejně tak funguje truhla, tu si opět můžeme pojmenovat, jak chceme, například zde peče housec z a opět to bude napsáno tam nahoře nad tím pečícím ústrojím. Trošku jinak, nebo trošku podobně, ale něco navíc je to smoby, například můžeme si samozřejmě pojmenovat vajíčko, to samozřejmě v survivalu asi nikdo neucení, že vajíčka tam nejsou, ale v kreativu nebo například, když tvoříte adventure mapu, to užijete. Tady pavouka si napojmenujeme například Aragog. Máme vajíčko a tady je to trošku jinak, samozřejmě, abychom ho mohli stvořit, tak si jednak musíme přepnout na normál a jednak, abych vám mohl ukázat tuhle věcičku, tak musíme si nahodit Creative Mod, tedy samozřejmě Survival, pardon, Game Mode, je to, co jsem to napsal, Game Demode, Game Mode, 0 to je, předpokládám, ano. Tak, zde si stvoříme pavoučka, počkáme, než nás zabije a uvidíte samozřejmě tu speciální věcičku, kterou já mám na mysli a která je potřeba, ale pavouk samozřejmě, než nás zabije, Aragogu bojuji, boju Aragogu a Aragogu, prosím, rychle, máme na to celý den. Tak a zde dole právě vidíte, že byli jsme zabiti Aragogem, což si myslím, že je velice dobré, například, když si tvoříte adventure mapy, tak například můžete pojmenovat takto bose nebo své mazlíčky a tak podobně, což si myslím, že je velice užitečné a dá se prakticky, my ho zabijeme jinak, dá se to prakticky dost využít i v kreativu, když si chcete udělat například srandu s kamarádů a tak podobně. Další důležitou změnou, co se týče kovadlin, je jednak přidání kraftícího receptu. Ten si úplně nejsem jistý, jestli byl předtím, nicméně určitě jsem ho neukazoval, protože já mu ukazuju teď. Další změnu provedla nebo updatela se ikonka samotného Hooperu, neboli tedy pístu, ne, jako no to je česky, ani nevím, je to prostě Hooper. Nicméně, to ta ikonka, samozřejmě minule tam bylo co takový to hnusný, vy víte co, takže teď je to jinak. Ale co se týče tady těch Hooperů, tak ještě byla taková docela důležitá a větší změna v tom, že vlastně nyní redstone signály, který přivedeme do Hooperu, můžeme aktivovat jeho propustnost a nepropustnost. Tady samozřejmě vidíme, že máme nějaké diamantové bloky a není vlastně do ní žádný redstone signál. Vlastně naopak jde, či vidíme, že redstone lampy jsou rozsvícené a v případě, že do něj ten redstone signál jde, tak on jakoby nepropouští itemy. To znamená, že až já ten takhle ten signál vypnu, tak z prvního hooperu se mi do druhého hooperu přesouvají itemy, ale ty zde zůstávají, protože do druhého hooperu přechází prout, ten vypneme a z druhého hooperu už mi také itemy přechází sem do tohoto, akorát do toho jde opět prout, takže do truhly zatím stále nejde nic. To se ovšem změní, když takto všechny tři stupy vypnu a všechny hoopery už mi vlastně propouštějí, takže v truhle se nám stakují diamant bloky, což si myslím, že je velice užitečné a spousta redstone vychytávek s tím určitě půjde. Co se týče další změny, tak byl přidán vlastně nový item, je to Rail Activator, který
A vlastně tady vidíme redstone decet, upozorňuji, že ve snapshotu v tomhle v Bčku se ten redstone, ten kraftící recept změnil, přibyly tam vlastně ty sticky a točka, protože v Ačku tam byly jenom takhle po stranách ty irony, takže kdybyste se dívali, proč vám to nefunguje, použijte tento recept a už to 100% fungovat bude, i když samozřejmě nic není 100% ve snapshotu. Dále, vlastně proč vlastně byly přidány tyto aktivovací koleje, je to z toho důvodu bedny s TNTčkem, ta se samozřejmě kraftí, jak by asi každý uhodl s minecartem a TNTčkem na vrchu a hned si ukážeme samozřejmě, jak to funguje. Dále byl, nebo vám chci ukázat, kraftící recept Comparator a byla trošku změněna jeho textura. Je tam, bych řekl, ta barva má připomínat to, že je to tvořeno tady z těch quartz, takže textura byla změněna. Co se týče TNTček, nebo vozíku s TNTčkami, je to docela, řekl bych, zábavná věcička. Osobně tady upřímně úplně tak nevím, proč byla přidána, ale samozřejmě patří to do snapshotu, takže počítám, že ve finální verzi to bude. Je to opravdu zábavné, vlastně počívá to v tom, že máte vozík na kolích, který funguje v praktici jako normální vozík. Změna je bohužel v tom, že v případě, že ten vozík přijede zapnuté tyto aktivační koleje, tak se aktivuje a posléze vybuchne. Ta síla výbuchu a odezva toho výbuchu samozřejmě závisí i na tom, jak rychle ten vozík na ten aktivátor najede a tak podobně. Nicméně ten aktivátor, pokud je vypnutý, tak funguje jako normální kolej a my si hned ukážeme, jak to funguje, když ho máme zapnutý a použijeme TNT vozík. Ten se samozřejmě při příjezdu aktivátor aktivuje a po chvilce nám exploduje, což si myslím, že spousta lidí ocení a určitě spousta pastiček na někoho by se s tím dala udělat. Další jakoby funkce, kdy nám TNTčko na vozíku vybuchne, je ta v případě, že vykolejí, což se nám samozřejmě stane tamhle nahoře, takže my si to hned ukážeme. Vozík jede, vykolejí a vlastně vybuchne. Není to úplně vykolejení, ale samozřejmě, když najde nakonec těch kolejí, tak vybuchuje. Ani vlastně viděli jste, že nespadl dolů, ale rovnou nahoře vybuchl, takže je to takřka okamžitý výbuch. Minule jsem ještě tak úplně nerozuměl Comparator, takže dneska jsem vám chtěl ukázat taky dvě malinký věcičky, abych vám přiblížil, jak Comparator funguje. Ještě předtím si zapneme den. A ještě k tomu Comparator bych chtěl teda říct, že vlastně když si představíme, že toto je vstup A, tohle B a toto je výstup C, tak tady samozřejmě vidíte, jak to funguje. Když na vstupu A, tady vlastně hraje roli síla toho signálu, kdy samozřejmě čím blíž je zdroj, tak tím silnější je signál. To znamená, když je silnější ten postranní výstup a ten zadní výstup je slabší, tak vlastně výstup nefunguje a naopak to funguje. Vlastně když ten Ačkový vstup je silnější a ten Bčkový, čili postranní je slabší, tak už redstone v pohodě prochází a funguje. Toto byla taková má aktualizace. Samozřejmě ovšem největší změnou v tomto snapshotu bylo přidání nových dekorativních bloků, který se spousta lidem líbí mě ohromně a myslím si, že je to věc, na kterou už spousta z nás čekalo. Měly by to být něco mezi mramorem a teď tu druhou věc jsem zapomněl, nicméně jsou to takzvané quartz bloky, které jsou tvořeny vlastně z tohoto nether quartu nebo quartz, říct si tomu, jak chcete, moje vyslovnost je tragická, vím. Ovšem, jak se vyrábí, je několik druhů, samozřejmě tady ten klasický čistý druh se tvoří takhle ze čtyř kousků toho quartzu, máme z toho jeden ten normální, pak je zde takový to, dá se říci hieroglyfický, ten se nazývá takto, to si prosím přečtěte jak chcete, ten se dělá ze dvou slebů nad sebou, pak tady máme nádherný pilířový blok, který se tvoří vlastně z těch dvou normálních nad sebou. Pak tady máme samozřejmě nádherné čisté bílé schody, které se tvoří úplně tradičně, jak jsme všichni zvyklí. A samozřejmě pak tady máme krásný quartz slab, který se tvoří taky tradičně. Pardon, tady jsem použil ty child quartz bloky, ale samozřejmě mají tam být ty čisté. Za to se omlouvám a samozřejmě máme za to krásný slep. Tady jsem si tak trošku na ukázku zkusil něco postavit. Opravdu líbí se mi, že tady u těchto bílých bloků se dá krásně kombinovat s jinými bloky. Například tady vidíte, jak krásně to ladí s redstone a emerald bloky. Samozřejmě i zlato se tam krásně vyjímá a všechno to funguje tak krásným dojmem, že jsem opravdu nadšen z těchto bloků. Myslím si, že spousta lidí bude nadšeno stejně. Tady dole těch půl schůdků se nelekejte, to není žádný nový blok, je to jen v podstatě to, že já tady okolo mám half sleby a samozřejmě toto je schod, proto to takto ve finále vypadá. Mimochodem ty pilíře jsou opravdu úžasné, samozřejmě jednak krásně se používají na pilíře, a jednak samozřejmě i takto ve zdi, to není nic ošklivého a opravdu dá se to použít na hodně místech.
opravdu dle mého názoru materiál, který byl opravdu potřeba na všelaké paláce a bílé domy a tak podobně. Sami víte, že vlna jednak se těžko schání a jednak není úplně nejhezčí. A sníh také na ty takové ty bílé stavby nic extra, takže myslím si, že na tento krásně čistý blok jsme opravdu strašně dlouho čekali. Mně osobně to momentálně přijde jako úplně něco z jiného, tak křepeku, ovšem toto je čistý Minecraft, nebo samozřejmě ještě ne, ale přijde to a mně osobně se to velice líbí, určitě váš názor směřujte do komentářů pod videem. Další, co se týče interní změnou, tak byly změněny texture packy, na to se můžeme změnit trošku podívat hned. V podstatě to není, pardon, chtěl jsem ukázat texture packy. V podstatě vidíte, že všechny současné texture packy nejdou použít. Je úplně jedno, že to jsou texture packy na jednu verzi. Vy samozřejmě víte, že i předtím, pokud jste měli texture pack na verzi 1.2, tak jste to mohli použít klidně na verzi 1.3. Bylo to s tím rozdílem, že vám tam nefungovaly nebo byly špatně zobrazeny ty bloky, které tam byly nové. Ovšem teď to funguje tak, že to nefunguje vůbec. Není to tím, že by to bylo zablokováno, ale nyní se texture packy vlastně tvoří úplně jinak, než bylo doposud známo. Vlastně doposud jste měli jeden vlastně jakoby obrázek, kde byly všechny ty textury a vám to tam stačilo jenom překreslit. Nyní to funguje trošku složitěji a vlastně každá ta textura má vlastní PNG složku nebo soubor, což by mohlo být trošku komplikovanější, ale věřím, že kvalitní tvořiči texture packů si s tím pohrají a my se dočkáme opět velice brzy našich oblíbených texture packů předělaných na verzi 1.5 nebo na čisté snapshoty. To bude asi v tuto chvíli vše. Pokud jsem něco zapomněl nebo jsem něco řekl nepřesně, určitě mi můžete opravit v komentářích pod videem. Určitě v komentářích pod videem uvítáme vaše názory na jakékoliv změny v tomto snapshotu. Mně osobně se tento snapshot velice líbil a myslím si, že opravdu nastává pravá revoluce Minecraftová. Bude to asi vše, takže pokud se vám video líbilo, nezapomeňte lajknout, popřípadě odebírat. A já se s vámi těším u dalšího videa, ať už let's play nebo redstone návodu, který s příchodem 1.5 určitě budou. Díky moc, mějte se a čau čau.